Tady je Hornet.cz a tady tam jsou dalšího videa z tanku online. Nebo online, jak chcete, každopádně konečně se po nějaké té době vidíme u nepremiového videa. Řekl jsem si, že bych něco mohl natočit a je to tady. Nějaké opět kratší video, každopádně zítra možná můžete počítat s opět dalším videem. Takže tak no. Takže, jsme na Industrial Zone, na Industrialu a náš úkol je vydělat nějakých 100 pistolů, což nevím, jestli dáme, ale jako možné všechno, jak se říká. No, dobrý. Takže jak vidíte, jsme na GTA.cz a dnes budeme otevírat za 10 splněných misí, jestli se nepletu. Každopádně zbývá nám poslední mise a teď ji plníme. 4 minuty do konce. A nevím, jak to bude. Mrtvej, paráda. Jako zatím vítězíme. Dobře, že tenhle tým vítězí, zatím to by bylo asi už trošku v háji. Takže co se týče misí, máme už hotový tyhle a potřebujeme ještě tohle. Takže mrtvej, který tam v tom krásně pomáhá s titánem, což je parádní. Jak už vidíte, nevím, jestli jsem vám o tom vůbec říkal, každopádně tenhle účet byl krátkou dobu, nějaký 2 týdny v klanu, každopádně. Už z bohy jakýho důvodu tam zase nejsem, což je tady skvělé pro mě. A tak no. Každopádně, jak jsem říkal, zítra můžete počítat možná s dalším prémiovým videem, kde tedy 10 minut, 35 minut déle. Osobně doufám, že to nebude tak dlouhé jako poslední video, které mělo nakonec přes rámec, ale co? Nikomu vůbec nevadí. 85, což je ta katastrofa. 3 minuty, no a to nějak ještě dáme. Přeci jen vyhráváme, i když nejsou zrovna žádný slavy, což je trošku háj. Myslím, že bychom mohli něco dělat. Takže paráda, zabili jsme tady někoho. Shaft. No. Každopádně, jak vidíte, daří se nám už máme 130 expů, což je teda na nás paráda, ale co. Tady je to zaminovaný nádherně. A vyhráváme. 2 minuty do konce. Tohle video, jak jsem říkal, nebude mít asi moc dlouho, jestli nám to vyjde na první pokus. Maximální délka tohoto videa bude tak do 20 minut. Jak jinak. Mě nic jiného čeká nemůžete, buď to dlouhé videa, střední videa, což je nějak, no, vlastně. Do prdele, teď se mi to ještě seklo. Awais. A mně se seká všechno, no paráda. Tohle je teda buk parádní. A naštěstí to náš tým neohrozilo a žijem. Což je tady skvělá zpráva pro všechny. A ani nás nezabili, což je teda už poměrně zácné. Neskutečné, ba dokonce. No. 15 toho má. A to je náš dobrý, dobrý, já už si myslel, že to někdo jiný. Piče, já vím, že je takový hodin.
Tyjo, jsme tam toho mohli zachránit, kurva, vy jste taky debil, ne? Tak katastrofa, každopádně 49 sekund do konce, máme 5 minut, prostě rychlovka tohle, co klasická. Nic k tomu dál říkat nemusím. Ty pičko. Čech tam teda je. Aha. Paráda, já odejdu a... A jenom jsme atakování. 165, což vypadá skvěle. A kurva. No, takže očividně jen co jsem odešel, tak se to tady trošku zvrtlo na to, že proti nám jich je dosti málo. A je to dost chudé. 142, což znamená... O, paráda, takže máme misi hotovou. Dohlásíme se, takže 6 minut natáčíme a jdem nejdřív tady udělat tohle. Paráda. Tyhle z ty mise to bude až někdy jindy a tady máme complete daily missions 10 z 10. No, dva kontejnery. Neskutečné. Takže, co to tady máme? Oh shit, suplí si to nechcem. Takže protection, painty. No a co jsme vlastně získali, nic jsme nezískali, sakra. Takže nejdřív weekly container. To bude klasika, no. Takový drobný. Slabý, až. Dalo by se říci. Ach jo. Takže. Batery 4, aha, tak to je konec. Já otevřu teda jeden kontejner. Ta. Double damage set, tak to není nic moc, takže no. Chvilku počkáme na lepší časy. Takže pustíme se do druhého. A schválně, já tomu nevěřím. Takže. 3, 2, 1. Zajisté 125 double armoru, no. Opět mizerný, jako obvykle, žádný vzácný barvy, úplně ohovně. No prostě, mně se nikdy nedařilo, teda, to, když ty prachy vynecháme, ale pst, ty tu žádný nejsou, takže, no. I přesto, že toto video je vysoce krátké na mé poměry, tak ano, bude vydáno. I přesto, že by mohlo být jako nějaký doplněk k prémiovému, tak alespoň mám čas na vytváření náhledovky. Doufám, že se vám toto video líbilo, zanechte like, pokud se vám líbí moje tvorba a jste tu nový a zatím mě neodebíráte, tak také odběr, ano. V případě, pokud chcete být mezi prvními, co uvidí má videa, tak také ještě zvoneček, ale to už je detail, který si zařiďte sami. Každopádně, jak jsem říkal, zítra možná opět bude nějaké to premiérové video od 19.30 nejspíš. Vzhledem k tomu, že je to takový pro mě, nevím, nejlepší čas, no, dalo by se to tak nazvat. Doufám, že se vám video tedy líbilo a uvidíme se u dalšího videa Stanku Nina. Zatím se mějte.